Milí přátelé, dobrý podvečer. Všichni vás jménem farnosti u katedrály svatého Bartoloměje, která dnešní přednášku na téma zákruty podzemní církve pořádá, vítám. Připravil jsem si pro vás takové malé extempore. Já miluji opery. A vztah operního solisty k opernímu domu může být trojím způsobem personálně politické otázce. Buď může být v angažmá stále, to znamená, že musí přijmout každou roli a bere za to měsíční stálý plat, nebo může být jako host, to znamená, že si ho vyberou z jiného divadla a platí ho jenom za to představení, které ospívá, a nebo ještě třetí varianta, že může být takzvaný stálý host. To je ten, kterého si to divadlo váží a snaží se ho zvát často. A to je náš případ, to je pan Dosin Šebek. Já si myslím, že představovat ho moc nemusím, protože už tady byl několikrát. Akorát víte jistě, že je historik s zaměřením na církevní tematiku. Stalo se něco od té doby, co jste tu nebyl, co stojí za řeč. Já se na tu přednášku různě těším a trochu se jí bojím, protože si myslím, že tam bude o těch, kteří ty zákruty vybrali elegantně. Možná, že tam bude i o někom, který ty zákruty úplně tak nevybral dobře, tak jsem zvědav. Tak já děkuji. Tak děkuju hlavně za milé přivítání. Jsem tady opravdu rád. Rozhodně doufám, že tady nejsem zase naposled. A co se týká tedy té přednášky, tak samozřejmě ona, jako ta tématika podzemní církve, vzbuzuje vždycky velké očekávání, protože je to přece jenom něco, co se považuje za vlastně skoro něco mysteriózního, něco tajemného, ale já bych řekl, že je potřeba trošku hned na začátku vymezit pojem, co to tedy ta podzemní církev nebo tajná církev, skrytá církev, že ten název je trošku zavádějící, protože v podstatě ten název třeba podzemní církev se nejčastěji objevuje v těch estébáckých materiálech. Že to není tak, jako že si říkala ta podzemní církev, my jsme ty podzemní a pak jsou tady ty oficiální. To ne. Vlastně ten materiál třeba Státní bezpečnosti hovoří o tom, že tady působí ta podzemní církev, tajná církev. Jo? Takže často vlastně tyhle ty názvy vůbec nepochází od lidí, kteří v té podzemní, já možná bych říkal takzvané podzemní církvi, byli. Protože už právě ten, proto taky vlastně říkám, že ten název je trošku zavádějící, protože ono totiž je to tak, že ta podzemní církev byla v podstatě všechno, co nebylo nějak oficiálně povoleno. Ale za to nemohla ta církev, za to mohly podmínky a politické poměry, které u nás po roce 1948 panovaly. Protože tam se totiž vlastně objevovaly různé aktivity, které v normálních demokratických podmínkách nebo pluralitních podmínkách byly naprosto nepodzemní, naprosto oficiální, naprosto veřejné. To byly v podstatě například, abych to jakoby dokumentoval, tak tam byla celá řada v podstatě teologického vzdělávání, třeba laiků. Nebo tam, jo, to byly různé bytové semináře, které se samozřejmě museli dělat tajně. Byla tam i katechetická výchova, náboženská výchova dětí, protože podle vlastně legislativy komunistické bylo možné dělat výuku náboženství pouze ve školách. A pouze vlastně v okamžiku, kdy s tím ten ředitel školy souhlasil. Takže taky vlastně to nebylo možné jako na všech školách a
prostě pro toho ředitele to byla často i vlastně určitá zkouška odvahy, protože on pak samozřejmě za to měl problémy, pokud tu náboženskou výchovu na škole povolil. Takže pak samozřejmě všechny vlastně možnosti, aby se děti alespoň částečně dostali k té výuce náboženství, mohly být na faře, ale zase tajně. Jo? Takže vlastně tohle to je jakoby činnost podzemní církve. Jo? To jenom vlastně se chci jako vám vysvětlit, že to jako často není jenom třeba ta otázka té podzemní církve, která je nejčastěji vlastně s tímhle pojmem spojována, a to je podzemní společenství Moravské skryté církve, takzvané společenství Koinotes nebo Davídkova církev. No, takže Felix Maria Davídek. Jo, to je daleko širší vlastně pojem, a skutečně všechno to, co nebylo dovoleno, nebylo vlastně ze zákona možné, tak bylo vlastně zahrnuto pod ten pojem podzemní církev. Jo? Takže veškeré laické aktivity, které nebyly v podstatě povolené, tak byly vlastně taky podzemní církev. Účast na různých chaloupkách, když tady vlastně máme pana Karla od Salesiánů, tak vlastně všechny chaloupky byla podzemní církev, jo, které pořádali Salesiáni, protože i vlastně činnost řeholních řádů, myslím ale mužských, tak byla taky vlastně po celou dobu komunistického režimu zakázána. V podstatě řády jako takové nebyly nebyly legálně povoleny, takže v podstatě veškerá činnost řádu probíhala jako podzemní aktivita. Takže to skutečně je velice jako širší pojem, a navíc pak, když jsem mluvil i třeba s těmi představiteli podzemní církve, jako byl třeba Ota Mádr, tak on mi říkal, my jsme se vždycky ale cítili být součástí té oficiální církve. My jsme nebyli jako skupina, která se z ní vyčleňovala a říkala si, mohli být podzemní. No? Oni se vždycky cítili být součástí té oficiální církve. Jo? Velká část z nich. Samozřejmě, a právě to je asi jádro těch diskuzí na téma podzemní církve, je to, že pochopitelně v té moravské větvi podzemní církve, tedy v tom společenství Koinotes, to bylo tak, že právě se tam udály věci, které v podstatě i byly do velké míry problém pro Vatikán a oficiální církevní hierarchii. Takže z toho hlediska samozřejmě byla v podstatě tahle ta část církve nejvíce diskutována a nejvíce se samozřejmě o této části podzemních aktivit katolické církve mluvilo, taky samozřejmě i díky tomu, že v 90. letech nebylo úplně dobře s těmi lidmi z té Davídkovy skupiny zacházeno, takže to si myslím, že asi nejvíc jakoby vyvolalo i pak veškeré ty pachutě, které sebou tahle ta epizoda našich moderních církevních dějin nese. Takže dá se říct ale, že opravdu na začátku podzemní církev je opravdu široké spektrum aktivit, které jsou skutečně zahrnuty do různých činností, které právě lidé, kteří neměli možnost katolické církvi oficiálně působit, tak vykonávali. Mimochodem, v podstatě naši dva kardinálové po roce 1989, tedy jak
kardinál Vlk, tak kardinál Duka byli vlastně taky součástí podzemní církve, protože kardinál Vlk dělal dlouhá léta pastoraci jako kněz bez státního souhlasu a zase Dominik Duka byl členem ilegálního dominikánského řádu. Takže dá se říct, že i vlastně díky tomu samozřejmě nemůžeme jako se dívat na tajnou podzemní církev jenom prismatem jednoho, tedy tajně vysvěceného biskupa. Ale samozřejmě jako nejvíc těch diskuzí je o tajné církvi, podzemní církvi po roce 1968, tedy z doby normalizace. Ale samozřejmě je potřeba říci, že v podstatě ta tajná podoba církve se začala formovat hned po roce 1948. A když už jsme tedy u těch kardinálů, tak i ten další kardinál z doby komunismu, kardinál František Tomášek, i kardinál Štěpán Trochta, byli nějakým způsobem zapojeni do podzemní církve. Protože po roce 1948 samozřejmě se přistupuje k tomu, aby se vytvořila paralelní církevní struktura, paralelní církevní vedení, protože se ukazuje, že komunistický režim se bude chovat velice netolerantně ke katolické církvi, bude ji pronásledovat, bude se snažit omezit vliv biskupů na věřící, omezit styk biskupů s kněžími a podobně. Takže už v roce 1949 přiváží tehdy vlastně litoměřický biskup Štěpán Trochta první instrukce takzvané tajné fakulty z Vatikánu, které do jisté míry vycházejí ze situace, kterou už jakoby katolická církev zažila, to znamená z doby třeba pronásledování katolické církve v Mexiku ve 20. letech nebo katolické církve ve Španělsku v době španělské občanské války, kdy tedy bylo vlastně zjednodušena tedy možnost biskupských svěcení právě s ohledem na to, aby v okamžiku, kdy tedy ten oficiálně zvolený a řádně tedy nastolený biskup nebude moci svůj úřad vykonávat. Takže to byl v podstatě obsah těch tajných fakult. A samozřejmě tam bylo více věcí, ale každopádně tedy pro tu situaci v Československu bylo právě důležité toto, to znamená vytvoření nějaké paralelní hierarchické struktury, která bude moci fungovat v okamžiku, kdy ta oficiální bude nějakým způsobem rozprášena nebo tedy nebude mít možnost fungovat. Takže tohleto byly ty tajné fakulty, které přivezl Štěpán Trochta a na základě v podstatě tajně vlastně provedených svěcení byl i jmenován biskup František Tomášek jako olomoucký biskup v roce 1949 a nebylo to úplně to tajné svěcení v tom smyslu, jako pak byly vlastně svěcení další biskupové, jako například Karel Čenášek, nebo Vladislav Vlád, anebo třeba Kajetán Matoušek, kdy už skutečně nebyli informováni vůbec státní úřady, tak ale to tajné svěcení Tomáškovo, ještě tedy v říjnu 1949, v době, kdy se v podstatě vydávají ty takzvané církevní, řekl bych, proticírkevní zákony, na nějž základě byl například zřízen státní úřad pro věci církevní, tedy úřad, který dohlížel na činnost církví a byl tam v podstatě dodán
ten legislativní prvek, že kněz může působit až v okamžiku a může vůbec působit, teprve tehdy, když dostane státní souhlas. No a samozřejmě na libovůli pak z toho státního orgánu záleželo, jestli mu bude ten státní souhlas ponechán, anebo mu bude odebrán. Ale v okamžiku, kdy je ten státní souhlas odebrán, tak ten kněz v podstatě se vydává do nebezpečí, že jakákoliv jeho pastorační činnost bude svým způsobem potrestná. Takže to jsou vlastně už ty zákony z podzimu roku 1949. V této době je tedy vysvěcen biskup Tomášek, ale je to právě ještě tak, že sice je vysvěcen ráno, velmi tedy nestandardně, v kapli olomouckého arcibiskupství, ale o tomto svěcení je ještě spraven jakoby úřad nějaký prostě státní. Ale je to tak, že tedy biskup Tomášek v podstatě nemůže tak úplně plnit nějaké biskupské služby, ale může například vlastně chodit jakoby oblečený nebo tedy v tom ornátu jako biskup. Ale samozřejmě to je nějakým způsobem stejně už omezováno na začátku roku 1950. Takže, ale pak jsou další biskupové, tedy například Karel Očenášek, který je vysvěcen v roce 1950 ve 30 letech, což je jeden z nejmladších biskupů tehdy vůbec ve světě, v katolické církvi. A pak samozřejmě další, jak už jsem říkal, Ladislav Lát nebo Kajetán Matoušek. A pak samozřejmě je několik biskupů vysvěceno i na Slovensku. Například Petr Dubovský, nebo taky biskup Dominik Hrušovský a další, kteří tedy jsou pak vysvěceni tajně, ale řada z nich už vlastně odešla do exilu, do Itálie. Tedy Petr Dubovský zrovna ne, a tam hraje roli velmi důležitou právě v tom, že Petr Dubovský je člověk, který sehraje významnou roli v rámci svěcení biskupa Davídka. Takže to je jakoby ten důležitý článek, ale Petr Dubovský je vysvěcen v 50. letech, zatímco tedy, jak se budu zmiňovat, tak biskup Davídek dostane svěcení v 60. letech až. Takže tam jde o to, že tedy ale v těch 50. letech se vytváří tato paralelní struktura, ovšem ta je velice brzy komunistickou státní bezpečností objevená a dá se říct, že právě tito svěcení, tajně svěcení biskupové v podstatě nemají ani příliš šanci nějak jakoby výrazněji ovlivnit tu situaci pastorační nebo duchovní, protože v podstatě ne všichni tito tajně vysvěcení biskupové jsou zatčeni a uvězněni, jako je například právě ten zmíněný Karel Očenášek. Takže, ale samozřejmě celá řada vlastně dalších je jakoby v internaci, nemůžou tu biskupskou funkci vykonávat. Navíc v 50. letech je skutečně ten dozor nad církvemi tak striktní, že něco, jako se pak třeba odehrálo v 60. letech, kdy je docela silná vlna tajných svěcení, v těch 50. letech rozhodně není možná. Jo? Teď myslím tajně svěcených kněží. Takže dá se říct, že opravdu ta situace 50. let je naprosto drastická, naprosto brutální a v podstatě všechny oficiální struktury katolické církve jsou výrazně ochromeny.
A navíc jakákoliv tedy skutečně činnost ve smyslu nějakých organizovaných společenstvích, mládeže nebo laiků, tak v těch 50. letech v zásadě nepřipadá v úvahu. Navíc velká část kněží je uvězněna, je to zhruba kolem 500 kněží, kteří jsou skutečně natvrdo v kriminálech, takže dá se říct, že vlastně tahle ta jakoby činnost podzemní nebo tajná, která by mohla nějakým způsobem jakoby fungovat, v 50. letech v podstatě nejde. Jo? Situace se zase změní trošku v okamžiku, kdy v roce 1960 je vyhlášena amnestie, kdy tedy část duchovních se dostává ven z komunistických kriminálů. Pak ještě tedy samozřejmě další amnestie v roce 1963. A pak ale stejně někteří duchovní jsou stále v vězeních i na konci 60. let, například Ota Mádr nebo Josef Zvěřina se dostávají z vězení až v roce 1966. Takže skutečně až třeba po tom, co uplynula většina jejich trestu. Takže je vidět, že opravdu katolická církev byla jednou z těch nejvíce pronásledovaných institucí v době komunistického panství. Takže se dá říct, že pak ale po roce 1960 se přece jenom ty poměry mění. Mimochodem tedy vychází z vězení i právě biskup Štěpán Trochta a tady právě nastává docela jakoby zajímavý fenomén, protože Štěpán Trochta do roku 1968 tajně vysvětil asi 30 kněží. Jo, vesně samozřejmě Seleziánů a ty jeho svěcení probíhaly skutečně velice neformálně v rámci bytu, ve kterém bydlel, takže těch jakoby 30 kněží, to už je skutečně zase zárodek té budoucí podzemní církve, i když samozřejmě v roce 1968 pak státní bezpečnost musí konstatovat, že najednou se tady objevili kněží, kteří dostali to tajné svěcení. Takže to je zajímavé, že ta informace o tom, že vysvětil takhle 30 kněží, se vůbec třeba k těm příslušníkům státní bezpečnosti nedostal. Což je samozřejmě i v Čechách velké umění, jo? Když se tady vlastně všechno rozkecá. Takže dá se říct, že tohle to byl skutečně velmi tedy dobrý tah a tohle to je v podstatě v 60. letech jeden z těch projevů zase podzemní církve. Samozřejmě další jsou právě ty tajné organizace řádů, samozřejmě zase v okamžiku, kdy se ti věznění řeholníci dostávají na svobodu, tak se snaží budovat svoje sítě, snaží se zase budovat to svoje společenství, ale pochopitelně vystavují se riziku, že budou zase zatčeni, že budou zase uvězněni, takže samozřejmě ne všichni jako měli chuť po těch hrůzách, které zažili v komunistických věznicích, se do nich zase vracet. Takže, ale i v 60. letech se rozvíjí právě činnost těch zakázaných řeholních komunit a zdůrazňuji mužských, protože ženské řehole, i když také řeholnice byly internovány v roce 1950, tak ale na rozdíl od mužských řeholí, tak ženské řehole nebyly zakázány. Samozřejmě byly sledovány, byly omezovány,
ale mohli stále fungovat, protože tady byl přece jenom jeden problém, který komunistická vláda nemohla vyřešit, a to byl nedostatek personálu v sociálních, charitativních a v nemocničních zařízeních, protože i tehdy v době komunistické vlády nebyl tak jakoby velký zájem o tyto profese. A právě řeholnice se například starali o seniory v domovech důchodců, starali se samozřejmě o postižené lidi v těch různých sociálních ústavech, a v okamžiku, kdy skutečně nebyl personál z těch sekulárních zdrojů, protože nebyl zájem o tyto profese, no tak se samozřejmě řeholní sestřičky hodily, jo, na to. Takže proto samozřejmě taky řeholnice stále mohly fungovat. A dokonce v roce 1968 byl povolen opět nábor do ženských řeholí, ne například do mužských, jo, ale v roce 68, ale do ženských, ano. A tehdy se přihlásilo 450 nových řeholnic. No, takže to byl, jako myslím, docela jakoby úspěch. A vlastně byla to velká část mladých děvčat, která se tedy hlásila do řeholí. Což je tedy zajímavé pak s odstupem doby, protože v roce 1988, tedy na konci komunistické vlády, totiž taky komunisté povolili možnost opětovného náboru do ženských řeholí, a ten zájem byl daleko a výrazně daleko menší než těch, než v tom roce 1968. Jo? Takže to tehdy dokonce i hodně překvapilo kardinála Tomáška, který si od toho kroku sliboval, že se zvedne zájem mezi tedy děvčaty o vstup do řeholí, ale právě v tom roce 1988. A to už je v podstatě důsledek té sekularizace, která přichází s normalizací. To je úplně jako jiná doba v tomto směru z hlediska dopadu na církve, na všechny samozřejmě církve, než bylo období stalinismu, no, tedy období 50. 60. let. Období normalizace v tomto směru bylo daleko drtivější na ateizaci společnosti, na sekularizaci společnosti. Ale to vlastně trošku odpočuju od té chronologie, ale každopádně tedy ženské řehole v 60. letech fungují, mužské jsou zase vystaveny stále persekučnímu tlaku, někteří řeholníci se zase dostávají do kriminálu, i když ne na takovou dobu jako v těch 50. letech, ale samozřejmě pro mnoho lidí jako je to zase hrozná zkušenost. A hlavně tedy v 60. letech jako ten největší persekuční tlak je směrem k jezuitům, kteří jsou tedy nejvíce pronásledováni za vytváření svých tedy ilegálních řeholních společenství. Mimochodem, biskup, jeden z těch slovenských biskupů, Ján Chryzostom Korec, tedy nitranský biskup, v roce 1990 byl jezuita a byl také v 60. letech začen a byl z vězení propuštěn až v březnu roku 1968, takže už vlastně v době, kdy tedy probíhala ta reforma Pražského jara. Takže je skutečně právě na tom všem vidět, že církev patřila k těm nejvíce ohroženým z hlediska pronásledování, že i v době, kdy na jiných frontách už bylo přece jenom
vidět určité uvolnění, tak tedy v církvi v podstatě ten komunistický systém svíral jejich činnost velmi tvrdě, až vlastně do těch jakoby posledních týdnů, než tedy se opravdu rozvinula reforma. Takže to je jenom taková jakoby zajímavost. Pak samozřejmě tedy je určité mezidobí v té komunistické etapě života církví, které je tedy relativně svobodné, ale říkám relativně, protože i biskupové se dostávají do funkcí velmi pozvolna. A například biskup Očenášek vůbec nebyl brán v úvahu, že by se mohl stát tím hradeckým biskupem, který byl skutečně v tom roce 1950. Takže tady je vidět, že v podstatě ani ten reformní pokus nechtěl vlastně dělat nějaké velké vstřícné kroky vůči církvi. Mimochodem tedy, no ono to taky souvisí s tím, že tuto agendu, církevní agendu, měl také ve své kompetenci tehdejší místopředseda vlády Gustáv Husák. Jo? Protože on v té době nebyl nějakým tedy úplně vysokým funkcionářem, byl členem tedy vlády, ale on, ačkoliv byl vězněn právě se všemi těmi kněžími, o kterých nakonec rozhodoval, tak se k ním neustále choval arogantně. A samozřejmě ta arogance jakoby nezmizela ani když se stal nejvyšším šéfem komunistické strany. Na to tak právě vzpomínali, že on se skutečně k ním choval, že to oni byli ti zločinci, kteří zcela právem seděli v těch vězeních, zatímco on tam byl pouze omylem. Jo? Protože jako strana ho tedy obvinila neprávem, že jako proti ním bojoval, takže on se cítil jako, že on je nevinný, zatímco ty kněží jsou samozřejmě vinní. Což je velmi zajímavé od člověka, který za sebou měl církevní školu. Takže každopádně tedy Gustáv Husák nechtěl dělat velké tedy vstřícné kroky vůči církvi. A dá se říct, že tedy skutečně tahle ta doba netrvala dlouho, protože pak přišel 21. srpen 1968. Ale co je zajímavé, to je zase jakoby určitá jakoby zajímavost z hlediska toho, že první represivní kroky toho nového vedení posrpnového směřovaly především vůči svým vlastním oponentům, to znamená vůči těm reformním komunistům, vůči dalším oborům, jako byly například vědecké ústavy nebo univerzity nebo novináři. A ta jakoby skupina církve přišla na řadu až poněkud později. Takže za tu dobu vlastně 68-1970, takže ty dva roky, stále jakoby církev dojíždí tu euforii nebo tu atmosféru pozitivní z doby pražského jara a dokonce se v podstatě daří to, že například roste počet dětí, které se hlásí na náboženství, kde jsou ty omezení po roce 48 přece jenom zmírněny. V tomto krátkém období roste například počet sňatků uzavřených v kostele, roste počet křtů, nejenom tedy na Moravě nebo na Slovensku, kde si pořád jako drželi vysoká čísla, ale i právě třeba v takových oblastech jako severní Čechy a samozřejmě západní Čechy. Takže tady se ukazuje, že přece jenom církev je poměrně životaschopná, že se dokázala jakoby adaptovat na situaci. Je to taky
způsobeno tím, že opravdu jsou v čele diecézí, nebo části diecézí regulérní biskupové, nikoliv jenom kapitulní vikáři. A tohleto všechno samozřejmě vede k tomu, že v těch 70, nebo na začátku 70. let je i poměrně vysoká účast na mších v kostele, protože ze sledování třeba Státní bezpečnosti vyplývá, že každou neděli se účastnilo mše svaté v českých zemích zhruba více než 1,5 milionu lidí, což je velmi dobrý jakoby, výsledek. A samozřejmě řada lidí se ještě v této době účastní třeba větších akcí, jako byly poutní mše svaté. Ale to samozřejmě pak končí v roce 1970-71, kdy je tedy přitvrzeno i vůči tedy tomu církevnímu prostředí a tehdy v podstatě začíná ta éra toho, že podzemní církev se začíná rozvíjet v řadě oblastí, ve kterých jinak ten oficiální církevní život není možný. Protože v zásadě i ten normalizační pohled na církve byl ten, že všechny aktivity musí být pouze v prostoru kostela, nesmí samozřejmě se odehrávat mimo kostel, nesmí se odehrávat například na farách, nesmí se samozřejmě odehrávat v rámci nějakých veřejných manifestací, mám na mysli třeba průvody Božího těla nebo průvody na Velikonoce a podobně. Takže tohleto všechno vede k tomu, že skutečně ta činnost katolické církve a samozřejmě ostatních církví je sevřená do prostoru těch zdí kostela. A všechno v podstatě v tom kostele, co se odehrává, je pochopitelně i tak velmi bedlivě sledováno. Je sledována účast na mši, je sledováno to, na co hovoří kněz při kázání, jak tedy si v té farnosti vede, jestli je aktivní nebo tedy neaktivní, což samozřejmě bylo to žádoucí, aby kněz tedy dělal, aby nedělal nic. Což si myslím, že bohužel někteří kněží si na to zvykli i po roce 1989. Takže to samozřejmě s tím souviselo. A pochopitelně pak se všechny ty jiné aktivity musí zákonitě, pokud mají pokračovat. A po tom roce 68 přeci jenom si lidé zvykli na to, že je tady nějaká možnost se shromažďovat, nějaká možnost oživení, tak právě po roce 68 se ty činnosti přesouvají právě do toho takzvaného podzemí. Takže tam se skutečně odehrává ten hlavní církevní život, protože oficiální církev v zásadě nemůže nic dělat, protože to je příklad nakonec i toho biskupa Františka Tomáška, který je ve svých pravomocích naprosto omezen, nemůže nakonec udělat třeba v roce 1973 oslavu velkého svátku nebo velkého výročí 1000 let od založení diecéze. To je v podstatě znemožněno a ze všech tedy velkolepých plánů Františka Tomáška nakonec zbyde jenom to, že na svátek svatého Václava přijde 2000 lidí do katedrály. Jo? Takže v zásadě je to fiasko, ten rok 73. Takže takhle je to s celou oficiální církví. V zásadě nic se nepodniká, nemůže se dělat. A navíc je tady ještě jeden fenomén, který je součástí normalizace, a to je v roce 1971 založení Sdružení katolických duchovních Pacem Interis, které má v té první fázi poměrně velký počet členů. Je to tak, že třeba v českých zemích je členy Pacem Interis kolem 700 kněží.
což není úplně málo. No, z toho počtu je to zhruba kolem 30% kněží. No. Takže tady v podstatě i to, že na jednu kněží se pak dělí na ty loajální a na ty méně loajální, taky jako nevede k dobré situaci v rámci oficiální církve. Umírají také biskupové, protože v roce 1972 umírá biskup Skoupí a biskup Lou, tedy biskup Brna a biskup v Českých Budějovicích. Pak v roce 1974 umírá i kardinál Štěpán Trochta. Takže v podstatě všechny skoro diecéze jsou opět bez biskupů, jediným biskupem, ale jak říkám, ve velmi nekonformní situaci je František Tomášek. No a to je právě příležitost pro to, aby se začaly dělat různé neoficiální akce a v této době, v 70. letech, je taky ten fenomén podzemní církve kolem Felixe Maria Davídka. Protože ovšem je to tak, že Felix Maria Davídek je vysvěcen právě na konci 60. let velmi nějakou, určitou složitou procedurou, protože, jak jsem řekl, hraje v tomto příběhu důležitou roli Petr Dubovský, jako tajně vysvěcený biskup slovenský, který udělí svěcení, zase samozřejmě tajné svěcení, Janu Blahovi, což je moravský katolický kněz, který působí v Brně a který zhruba o týden později svoje pravomoci a to svoje svěcení, které získal legálně od Petra Dubovského se souhlasem Vatikánu, udělí Felixi Davídkovi. Takže v podstatě tím tedy tajně vysvěceným biskupem, řádně vysvěceným biskupem, jak jsem řekl, s udělenými pravomocemi od biskupa Blahy, je tento velice tedy svérázný kněz, který začíná světit poměrně velké množství kněží, mladých kněží. Například znám tedy, nebo velmi se přátelím s jedním z takhle tajně vysvěcených kněží a ten tedy dostal svoje svěcení v 19 letech, v roce 1968, jo? Právě od Davídka. Jsou tedy vysvěcení Davídkem i biskupové, například biskup Stanislav Krátký, jo? Velice podle mě výrazná osobnost, na kterou se tedy už tak moc nespomíná, ale je to škoda, protože to byl velice tedy moudrý a laskavý člověk, kněz, který také uděloval pak tajná svěcení. Mimochodem asi znáte patera Martina Holíka, tak ten získal zakladatele a ředitele Proglasu, tak ten dostal svoje svěcení taky tajně právě od biskupa Krátkého. Takže to jsou takové skutečně jakoby zajímavé osudy. Každopádně tedy ale biskup Davídek světí nejenom tedy nejenom jakoby kněze, kteří jsou tedy svobodní, ale světí i ty, kteří jsou ženatí. A samozřejmě vlastně ten vrchol, který je, tak je tedy svěcení žen. Konkrétně jeho spolupracovníci paní Javorovou, jo? Což je jako žena, která se ke svému kněžství hrdě hlásí i teď, když je skoro 92. Jo? Takže, ale to samozřejmě už jsou věci, které pak překračují veškeré jakoby, církevní pravomoce, církevní mantinely,
I když je to pořád taky v době po druhém vatikánském koncilu, kdy přece jenom je tady euforie z toho, jaké si udělali reformy, takže se nakonec uvažuje o tom, že v podstatě některé věci se nakonec velice brzo vyřeší a že možná bude rychle i to svěcení žen. Já bych řekl, že to je ta atmosféra, ve které se rozhoduje Davídek k těmto krokům, že světí tedy ženaté muže i ženy na kněze, ale je kolem toho tedy samozřejmě velká diskuze a ne všichni z té tajné církve, i té Davídkovi, to společenství Koinotes, s těmito kroky souhlasí. Mimochodem právě Stanislav Krátký je ten, který nesouhlasí s tím, aby se světily ženy na kněze. Je to takzvaný kopeřický koncil, který se tedy sejde o Vánocích na faře v Kopeřicích a tam právě část vlastně té tajné církve, která byla kolem Davídka, tak se vlastně názorově rozchází s Davídkem. Ale každopádně už vlastně žije si jakoby tento fenomén svým vlastním životem a je pochopitelně i s velkou nedůvěrou sledován ve Vatikánu. Protože tady samozřejmě je jakoby zajímavý fenomén, který s tou církví souvisí, a to je to, že Vatikán samozřejmě chce mít veškeré věci pod svou kontrolou. A pro Vatikán je naprosto nemyslitelné, že by došlo k situaci, aby se ty poměry v nějaké církvi vyvíjely bez toho, aniž on nad tím by měl svůj vliv, svůj vlastní dozor. A to je právě ta situace v Československu. A proto paradoxně právě Vatikán velice stojí o to, aby se do biskupských funkcí dostali nějací biskupové, kteří by tady tu situaci kontrolovali. A je to vlastně ta doba, kdy na místa biskupů se dostávají velice problematické osobnosti. Jo? Například Josef Vrana, biskupem v Olomouci. Kdy tedy je Josef Vrana velmi angažovaný funkcionářem Pacem Interis, je předsedou české části tohoto sdružení, přesto se stává tedy s požehnáním Vatikánu biskupem. Takže to je jenom na vysvětlenou, že skutečně Vatikán chce mít za každou cenu nějakou hierarchii, nebo jednu jakou, jo, nějakou, která bude tu situaci kontrolovat. Protože zase tady je potřeba vidět i to, že v řadách právě těch kněží, řady jakoby věřících, tady stoupá jakoby nedůvěra k té oficiální hierarchii. Protože vidí, že ta hierarchie je v zásadě často ve vleku té státní moci, takže se pak třeba v těch materiálech státní bezpečnosti objevují názory, že biskupové v podstatě ať nejsou radši žádní než takoví. Jo? Že nakonec se budeme lépe vyvíjet bez biskupů, než s těmi biskupy. Jo? Takže to je v podstatě atmosféra, která panuje mezi částí věřících, samozřejmě jako zase části věřících je ta situace jedno a v podstatě chodí jenom na ty bohoslužby a vlastně v tomto, jak napíšou, pak ty materiály jsou jejich náboženské potřeby zcela uspokojené. No. Takže samozřejmě vždycky jako záleželo na určité naturelu věřících, takže pochopitelně, ale Vatikán je z tohoto fenoménu podzemní církve nervózní a tlačí na Tomáška, aby se k té situaci nějakým způsobem vyjadřoval. Je taky fakt, že taky biskupu Tomáškovi ta situace není úplně konformní, protože v některých rozhovorech se vyjadřuje k tomu, že tedy kněží právě myslí hlavně ty, kteří v podstatě nemůžou působit se státním souhlasem, tudíž působí tedy
neoficiálně, že tedy slouží mše mimo kostel, no což je logické, protože v kostele sloužit nemohli, když neměl státní souhlas, že tedy slouží mše v bytech, což jeho velmi pohoršuje. Tam píše v jednom dopisu, že mu vadí, že ty kněží nenosí ani jako liturgický oděv, liturgický ornát, že tedy slouží mši tedy ve všedním obleku, jenom se štolou, asi teda možná často i beze štoly, jak jsem slyšel. A tohle toho samozřejmě pobuřuje a je vlastně jako tlačen jak ze strany státu, tak i ze strany Vatikánu, aby s touto situací něco udělal. Takže to je pak jako velmi složitá situace pro Františka Tomáška, která nakonec ale vyřeší přece jenom tím, že do jeho okruhu nejbližších poradců se dostávají lidé, jako je Josef Zvěřina a právě ta Mádr, v podstatě lídři, jako nejvýznamnější postavy té tajné církve, té neoficiální církve, významní teologové, kteří ho přesvědčí o tom, že v podstatě není to něco, z čeho by on měl mít strach, ale samozřejmě ve Vatikánu se to vysvětluje mnohem hůře. Takže nakonec je to tak, že samozřejmě od těch aktivit Felixe Davídka se v zásadě ta oficiální církev distancuje, ale jinak samozřejmě spoustu aktivit už v podstatě František Tomášek bere na vědomí, souhlasí s ním, a to jsou právě ty tajné semináře, ty tajné jakoby aktivity řeholníků, teologické studium, které se třeba dělá formou toho, že se vytváří sítě, které umožňují pak studovat řeholníkům nebo i dalším zájemcům v jiných státech, i když komunistických, například v Polsku. Pak je to samozřejmě organizování od 70. let tajných svěcení, kněžských svěcení ve východním Německu. Takovým příkladem je Tomáš Halík, který je vysvěcen v říjnu 1978. Takže taky teda ve východním Německu tajně pochopitelně. A to je taky zajímavá věc, že se v podstatě ve všech těch materiálech 70. a 80. let o Tomáši Halíkovi mluví jenom jako o laikovi, jako o psychologovi, který je tedy laickým aktivistou, a že se tedy neprozradil to jeho kněžské svěcení. Takže pak skutečně je to celá řada jakoby těchto aktivit, které už se v zásadě odehrávají i s tím, že tedy biskup Tomášek, pak samozřejmě kardinál Tomášek, informuje i Vatikán, takže tou nejproblematičtější figurou té takzvané podzemní církve zůstává už pak jenom Felix Davídek a celá tedy ta část jako jeho vlastně jím vysvěcených kněží, jím vysvěcených biskupů, kterých je tedy poměrně dost. Takže pak samozřejmě, když už se tedy chýlím k závěru, tak pak na začátku 90. let je to vlastně velká kauza, která pak jakoby hýbe částí církevní veřejnosti, a to je vlastně snaha vyrovnat se s těmito svěceními, s touto částí podzemní církve, protože je skutečně pravdou, že například tehdy biskup, později arcibiskup Miloslav Vlk je asi přístupnější k otevřenější komunikaci na téma svěcení z podzemní církve, kněžských svěcení pochopitelně i těch biskupských, ale samozřejmě Vatikán, který tehdy tedy vede Jan Pavel II., velmi konzervativní papež v mnoha ohledech zase poměrně liberální, a jeho státní sekretář Angelo Sodano, velice konzervativní člověk, no tak ti samozřejmě vůbec nějaké otevřenosti směrem k těm
tajně vysvěceným kněžím nebo biskupům nejsou. Takže pak samozřejmě je z toho mnoho, myslím, bolestných příběhů, kdy ti lidé se tedy cítí odstrčení, necítí se vlastně uznání a myslím si, že je to ještě kapitola, která na určité vyrovnání i po těch třech, více než třech desítkách let čeká, protože nakonec i sám kardinál Duka v jednom rozhovoru přiznal, že se opravdu s těmito lidmi nezacházelo dobře, vhodně, slušně a že určitě tedy v tomto směru má naše katolická církev, naše katolická hierarchie, má v tomto směru dluh vůči těmto lidem. A řekl bych ale, že je tady jakoby jeden fenomén, který bych viděl jako určitý odkaz podzemní církve i do současné doby, a to je to, že právě v podzemní církvi přeci jenom byla ta možnost otevřenějšího dialogu, otevřenější komunikace o důležitých věcech v církvi. Stírali se tam pochopitelně z logických důvodů i ty jakoby rozdíly kněz laik, protože kněz samozřejmě i tedy vlastně muž, žena v tomto směru, jakoby, že žena měla vlastně velmi aktivní podíl, nebo ženy měly i velmi aktivní podíl v té podzemní církvi, velice významný měly i třeba řeholnice v tom smyslu, že sice byly povoleny, ale samozřejmě spousta činností byla taky dělána formou nějakých ilegálnějších nebo poloilegálnějších schůzek v bytech, v domech. Takže tohleto všechno ale, myslím, trošku může být využito i v té současné diskuzi na téma synodálního procesu, který vede k tomu určitě z mého pohledu, aby se právě otevřela forma otevřenější komunikace v rámci katolické církve, kde skutečně bude možné o všech problémech, nejenom o těch vybraných nebo prostě o těch povoleních, ale o všech problémech, které jsou v katolické církvi přítomny, naprosto otevřeně hovořit. A to si myslím, že jakoby ta podzemní církev může být, nebo v tomto směru může být vlastně ta zkušenost do jisté míry jako pomocná v tom, aby se mohl třeba i ten synodální proces v české církvi více zakořenit a více rozeběhnout. To je tedy z mé strany zatím všechno a budu se těšit na vaše dotazy. Pane docente, moc děkujeme za všechno, čím jste nás obohatil. A pro vás, přátelé, mám dvě informace. Jedna je tradiční a druhá je mírně inovativní. Ta tradiční je, že teď máme asi tak půl hodinu, jak pan docent už nabídl na vaše otázky, vlastní zkušenosti, případně námitky. Já jsem se chtěl zeptat, co bylo obsahem těch mexických fakult. Co teda mohli biskupové dělat a co nemohli dělat? Jestli třeba bylo dovolenost větím, že na té kněze na základě textických fakult, nebo nebylo? No, to je dobrá otázka. Ne, nebylo. Samozřejmě možné světit ženaté kněze. Jo, protože tam to skutečně bylo míněno v tom, aby se udržela církevní hierarchie v nějaké podobě, takže primárně mexické fakulty směřovaly k tomu, aby řádně zvolený biskup byl vlastně, nebo vysvětil svého potenciálního nástupce a ten proces se v zásadě tedy zjednodušil. Pořád samozřejmě žijeme v době, kdy nedošlo k liturgickým reformám druhého vatikánského koncilu, takže obřad svěcení, jak kněžských, tak biskupských,
byl mnohem složitější a barvitější než současný, takže po koncilu. Takže v podstatě ty mexické fakulty směřovaly k tomu, že samozřejmě v okamžiku, kdy je církev bezprostředně ohrožena, tak se nemůže konat tak barvitý a tak tedy rozlišný obřad, jako tomu bylo v té době zcela normální. Jo? Takže dá se říct, že tohleto byl v podstatě ten smysl těch mexických fakult, ale jak se ukázalo a jak mi třeba i potvrdila kolegyně Eva Vybíralová, která nakonec ty mexické fakulty přímo studovala ve Vatikánu, tak v zásadě oni ty fakulty jako v podstatě neodpovídali tomu, co se dělo v těch komunisty ovládaných zemí. Takže dá se říct, že v podstatě ty mexické fakulty nebyly zase něco tak, co mohlo té církvi naší pomoci. Ale samozřejmě nakonec komunisté se o tom dozvěděli a velmi tedy státní bezpečnost i po těch tajných svěceních se pídila. A v roce 1951 musel například Štěpán Trochta podepsat slib věrnosti republice, kde se zavázal, že nebude dále rozšiřovat právě ty tajné fakulty a že nebude tedy světit tajně nějaké svoje nástupce. A samozřejmě to, že by tam mohla být ta možnost světit ženaté kněze, tak to je naprosto tedy záležitost z oblasti utopie. Jo, bylo to skutečně míněno na to vytvořit záložní hierarchii v okamžiku, kdy ta oficiální nebude moci působit. Jsem chtěl připomenout, to vím trošku i tak z nějakých vztahů, že Davidek jako byl přesvědčený o tom, že a to hlásal mezi těma zájemcema o studium třeba a pak později teda o uplatnění v církvi, hlásal prostě to, že ta církev tady od nás bude pravděpodobně vysídlena na Sibiř, jo? A tenhle ten tlak tam byl obrovský, jo? Já byl až překvapený, že tohle to bylo, jak si vůbec ty lidi strašit, jo, tím. To mě děsilo, protože to je, ty lidi, kolikrát to byli hoši, kteří tam přišli z venkova, jo? Já nechci to rozebírat, ale ty přišli a byli vyděšený z toho. A na druhé straně říkali, tak my jdeme zachraňovat tu církev. Jo. Tohle to jsem chtěl říct, že tohle to napětí tam bylo po obrovské a to trvalo hrozně dlouho. No ale máte pravdu, to jste řekl velmi přesně, tohleto, to úplně odpovídá tomu, jaké atmosféře se ty svěcení odehrávaly, protože ale ono jako svým způsobem jako mělo to určitou jakoby logiku, ale v té době, jo, v té době, bavíme se o roce 69-70, protože totiž i řada komunistů si myslela, že tady bude velký monster proces a že to začne být jako v 50. letech. Jo? To znamená, jako i ti komunisté se báli, jo? Že se něco stane a proto nechtěli třeba, ale jako to byla jenom taková iluze, jo? Proto nechtěli třeba volit jako Biláka anebo Vindru, vlastně ty tvrdé komunisty do čela, místo Dubčeka, a zvolili Kusáka, o kterém si mysleli, že on je vlastně politický vězeň. Jo? On byl teda politický vězeň v 50. letech, a takže si mysleli, že on vlastně bude nějakým způsobem bránit tomu, aby se něco podobného tedy odehrálo, což samozřejmě byla iluze, protože on v zásadě chtěl udělat jenom to, co chtěla po něm Moskva,
Jo? Takže prostě i ty čistky byly obrovské za Husáka, myslím ty čistky vylučování z komunistické strany, ale já bych řekl, že totiž vůbec jako sovětská garnitura neměla zájem o tom, aby se takový proces udělal. Jo. Protože, ale to samozřejmě nikdo tady vlastně nevěděl. Jo. Nevěděl to pochopit ten Davidek, ale nevěděli to mnozí jiní. Jo. Takže vlastně Brežněv chtěl tím, že tedy spacifikoval Československo, ukázat to, že má svůj moskevský blok zcela pod kontrolou. A to z toho důvodu, že se totiž blížili, nebo připravovali se velké, jakoby, ta velká konference v Helsinkách, jo, o evropské bezpečnosti, která byla nakonec uzavřena v roce 1975. A právě Sovětský svaz se chtěl té konference účastnit, ale s tím, že má v podstatě už vlastně všechny problémy vyřešeny. Proto to s tím nesouvisí, ale on například samozřejmě chtěl to, aby se taky vyřešili všechny poválečné problémy. Jo? To znamená, že tehdy se taky uzavřely všechny smlouvy mezi Německem, západním Německem ale, a mezi těmi sovětskými satelity. A jako tou poslední zemí, která byla na řadě, bylo Československo v roce 73 až, ale až v roce 73, protože se tady řešila neustále otázka Mnichovské dohody. No a Brežněv už to měl opravdu dost a vlastně zatlačil na naše komunisty, aby ustoupili ze svých stanovisek kolem Mnichova a aby se s těmi západními Němci domluvili. Jo? To je jenom tak jako na okraji, jo? Jak tedy bylo to přátelství československo-sovětské. Ale to jenom jako vysvětluji, že opravdu tehdy nikdo nevěděl, jak to tady bude, nevěděl to samozřejmě Davidek, a proto nakonec se rozhodl k tomuto kroku, že si připravoval tu garnituru kněží pro případ, že by ostatní kněží byli někam deportováni nebo byli odsouzeni v těch monster procesích podle vzoru 50. let, k čemuž ale nedošlo. Pane docente, je to jedna připomínka, nebo spíš dotaz. Téměř jste se nezmínil o Františkány. Prý se proslýchá, že zde v Plzni byl noviciát Františkán. No, to jsem se nezmínil a já jsem se nezmínil o řadě jiných věcí, jo. Proto si myslím, že asi přijedu zase. Stál jste dneska titul Stálej host, tak... Ale tady samozřejmě třeba františkáni, ilegální činnost tohoto řádu byla nejvíce tedy postižena v roce 1983, kdy velká část vlastně vedení a vůbec jako členů komunit františkánů, včetně tedy i tady v Plzni, tak byla o Velikonocích 1983 zatčena a měl tedy proběhnout velký proces, ale zase vzhledem k tomu, že přece jenom ta situace mezinárodní je i v tom roce 83 poněkud jiná, tak pod mezinárodním tlakem nakonec jsou vlastně ty tresty pro všechny ty františkány poměrně nízké a myslím, že nejvyšší trest byl asi půl roku ve vězení, což to jako samozřejmě taky hodně, ale prostě nebyly to tresty třeba do výše 5 let a podobně. Takže i tohle to je vlastně jeden z těch projevů té tajné církve, kdy skutečně františkáni byli asi nejhůře postiženou komunitou. Je tu ještě jeden dotaz biskupovi Davídkovi. Kolik svěcení biskup Davídek udělal a jak probíhala příprava kandidátů svěcení? Tak tohle to přesně opravdu nevím, jo? Kolik všech těch svěcení je, protože upřímně ono jako mnozí, nebo samozřejmě někteří spíš z nich ještě žijí, ani vlastně o všech nevíme,
doteď například právě nejvíc má tuhletu problematiku zmapována ta kolegyně Eva Vybíralová, která i třeba s některými tajně vysvěcenými biskupy nebo kněžími je v kontaktě. Já bych řekl, že samozřejmě to byly desítky, ale samozřejmě je to skutečně jako, nebo přesný údaj vám asi neřeknu, protože je skutečně i řada biskupů mezi nimi. Jo? A je to tak, že část těch lidí po roce 1989 tedy udělala ten krok, že byla tedy přesvěcena, takzvaně přesvěcena, ale to je velmi tedy, jako bych řekl, nešťastný výraz, jo? Protože jako to svěcení v zásadě bylo platné už okamžiku, kdy tedy ho dostali od Davídka, jo? Takže jako to přesvěcení je, myslím, jako hodně tedy nešťastný pojem, protože jako já jsem se i ptal toho svého kamaráda, když tedy, on teda se nechal jakoby přesvětit znova po roce 89, ale když jsem se ho ptal, jaké datum svého svěcení jako považuje za to platné, tak on řekl, no samozřejmě to první, no, v roce 68. Takže, ale pak samozřejmě se nabídlo těm dalším, kteří už byli třeba ženatí, aby tedy působili v řeckokatolické církvi, což je například pater Florian, který působí v řeckokatolické církvi, brněnský kněz, který byl dlouhá léta ředitel náboženského vysílání České televize. Ten slouží například u Maří Magdalény, ale právě jako řeckokatolický duchovní. Pak vlastně bratr paní Javorové byl také vysvěcen, jakoby ženatý kněz, ten také byl tedy tím řeckokatolickým, nebo působil v řeckokatolickém riku. Ritu tam je zajímavé to, že jeho syn je římskokatolickým knězem, Marcel Javora. Jo? Takže to je velmi zajímavá rodina, kde prostě jsou skutečně všichni katoličtí knězími, když to řeknu s nadsázkou. Ale samozřejmě pak tady byla část tajně vysvěcených kněží a biskupů, kteří samozřejmě to odmítli. Jo? A řekli právě, že nebudou jakoby dělat to divadlo, že se nechají znova přesvětit, tudíž jakoby nemůžou takhle veřejně působit a vlastně vytvářeli někteří z nich zase takové svoje miniaturní společenství, kam chodili jejich přátelé vlastně na duchovní setkání, mám myslím třeba biskupa Konzela, jo, tajně vysvěceného biskupa, který samozřejmě nemohl působit veřejně po roce 89. Já jsem ještě k té statistice chtěl říct těch vysvěcených, že Ludmila Javorová uváděla svýho času kolik? 16 nebo 17 biskupů, že vysvětil, a myslím, že uvádí 68 kněží, což se mi zdá málo. No, jako podívejte se, zase já, když jsem četl údaje ze Státní bezpečnosti, z toho, co tedy zase měla k dispozici Státní bezpečnost, a to já taky ale nepovažuji, pozor, to říkám z toho důvodu, jenom že to nepovažuji úplně za věrohodné, jo. Tak oni píšou o 30 biskupech, jo, o zhruba 30 biskupech, i když jako vyloučeno to taky není, jo. Ale prostě je to údaj ve státo bezpečnostních spisech, jo. A samozřejmě jako poměrně vysoké desítky těch vysvěcených kněží, jo. Takže, ale právě, že nakonec mnoho lidí se k tomu nechtělo pak hlásit po roce 89, když viděli, jo, ten vztah, ten oficiální hierarchie, vztah Vatikánu k tomu, takže jako ta Eva Vybíralová, tam o tom ví nejvíce, myslím,
A ta právě i jako s těmi lidmi se snaží dostat do kontaktu. Jo? A mé dvě otázky s takovým ekumenickým podtextem. Jak STB zasahovala do soukromí věřících jiných církví? Jedna otázka, druhá. Podíl KGB na sledování uprchlíků u nás členů pravoslavné církve. No, to je už jako na tu druhou otázku úplně nemůžu jako odpovědět, protože je to jako složité v tom, že nejsou materiály, seriózní materiály. K tomu, ale k tomu, co se týká těch jiných církví, tam bych řekl, že to je jakoby jako věc, která určitě taky si zaslouží pozornost, protože já sice hovořím často o katolické církvi, ale zkoumám i ty nekatolické. A tam taky byla velmi tvrdá perzekuce, hlavně proti Českobratrské církvi evangelické. Oni totiž samozřejmě mají úplně jiný styl jako řízení církve. Jo? Tam není jakoby tak hierarchicky uspořádané vedení, jako je v katolické církvi. Takže tam samozřejmě jakoby ty neformální struktury jako se mohly rozvíjet poměrně jakoby spontánně. Jo? Ale tam například byla skupina nové orientace, což byly ty hodně kritičtí duchovní vůči režimu, kteří často také podepisovali chartu 77. A ty byly velmi tvrdě perzekuováni, protože u nás na Praze 8, kde tedy bydlím já, tak bydlí třeba Miloš Reichert, který byl vystaven velmi jako tvrdým zásahům perzekučním tajné policie, takže jako vy i z té jeho zkušenosti, že to bylo často tedy velmi, velmi tvrdé, ale jako ta neformální struktura přece jenom v evangelických církvích, která hlavně v té českobratrské, se vytvářela s nás. Jo? Protože v podstatě není to hierarchicky založená církev, která má nějaké takhle striktní vedení, nemá ani vlastně svoji centrálu, jo? Kdy se to tak vezme. Jo? Má si se samozřejmě svoje vedení, synodní seniory a jednotlivé, ale vlastně ten každý kněz je svým způsobem jakoby individuum, no, té českobratrské církvi. No, dotaz teda je 35 let poté. Ano. Nikdo z oficiální hierarchie se s tím nevyrovnal. Těm nejmladším lidem, kteří třeba studovali v podzemí, a ne třeba u Davidka, ale byli na tom třeba Josefa Zveřinovi přes 60. Tak jak vidíte, jakou vidíte naději, že teda se s tím naše katolická církev vyrovná, že se s těma lidma někdo teda slušně jako srovná. Mě to přece je strašný 35 let poté a ty lidi jsou někde v tomhle okraji. Zveřiny, ale už to nemohl, protože pan Zveřina zavřel a on měl studováno, ale už mu to nikdo nedosvědčil a byl nucený jít znovu na první roční teologické fakulty v té době, kdy tam jako velmi problematické jako figury, ale já prostě mám určitou naději v tom, že tahle věc může být řešena i v rámci toho synodálního procesu. Myslím si, že tady nakonec v plzeňské diecézi jste v tomto směru nejdál, takže můžete vlastně nakonec i v rámci nějakých diskuzí v rámci synody tuhle tu otázku vznést třeba na Tomáše Holuba a jakoby, ať se třeba tahle ta otázka řeší třeba v rámci biskupské konference. Musím říct, že na tom kardinálu Duchovi bylo vidět, že přece jenom si uvědomuje, že to nebylo úplně jako šťastné, jak se zacházelo s těmi lidmi. Mně to myšleno třeba na ty biskupy, jo? No, na ty tajně vysvěcené biskupy, jo? Protože jak tedy řekl kardinál Duka, není to žádné tajemství, on to řekl nakonec v televizi, tak Diego Causero, což byl jeden z vatikánských vyslanců, právě pozval jako část těch tajně vysvěcených z biskupy,
jakoby oficiálními, kde řekli, že právě si musí ty oficiální uvědomit, že jsou to taky vlastně jejich bratři, jo, v té biskupské službě. Takže já myslím, že jakoby tahle ta snad otázka by se mohla jakoby přece jenom jako posunout, jo, protože jako je vidět třeba, jak říkám, jako ten Dominik Duka není jako ten, který by třeba tomu kladu překáží, jako třeba v jiných věcech by nesouhlasil, takže si myslím, že ale je potřeba, aby to někdo zvedl, jo. No a to je, myslím, jako skutečně možnost vlastně se bavit o otázkách, které jsou jakoby na stole, třeba právě té souvislosti se synodálním procesem. Protože k tomu podle mě ten synodální proces je, aby se otevřely otázky, o kterých se mlčí a které jsou považovány za tabuizované, a aby jsme skutečně v tomto smyslu se dále posunuli jako boží lid. Pane docente Vladík, rozjezdí čas. Jak se historik vyrovná se současnou realitou? Reálná realita. Tak děkujeme moc a zase někdy třeba. No určitě, já rád přijedu zase do Plzně. Určitě.